Vychutnat si atmosféru nadcházejících svátků mohou návštěvníci tvrze Nemile. Členové občanského sdružení tvrz Nemile u Zábřehu připravili ve dnech 17. až 19. prosince vánočně vyzdobené interiéry. Dalších 12 produktů ponese značku Jeseníky originální produkt. Certifikační komise vybrala v úterý 30. listopadu vhodné výrobky, které jsou pro region Jeseníků tradiční, současně šetrné k životnímu prostředí a kvalitní. Z mikroregionu Zábřežsko tak certifikát získají ovčí a kravské sýry z Brníčka. Zcela odlišné produkty, přesto již patřící do Jeseníku, jsou knihy a publikace z nakladatelství Veduta Štíty.